Dobrý den. Je čtvrtek a to znamená, že Evropská klubová scéna patří týmům bojujícím v prvním kole poháru UEFA. Mezi nimi jsou i čtyři čeští účastníci. My vám ve studiu Fotbal nabídneme přímé přenosy z večerního utkání Sparty z Herec a už za malou chvíli z odvety duelu Mladá Boleslav Olympique Marseille. Mým hostem je bývalý reprezentant František Jakubec. Dobrý den. Dobrý den, přeju. Mladá Boleslav prohrála první utkání ve Francii 0-1. Jaké jí dáváte šance na postup? Já bych dal Mladé Boleslavi šanci tak 60%, pokud zvládnou začátek utkání, protože ten příznivý výsledek, co si přivezli z Marseille, je velice dobrý. A pokud začátek utkání prostě zvládnou, nedostanou nějakého špatného góla a rychle střelí gól, tak mají velikou šanci na postup. To první utkání vychytal gólman Miller, který má výbornou formu. Naopak doma Mladá Boleslav dokáže zatlačit soupeře, poslední rok neprohrála na svém hřišti a dokázala přehrát v podstatě i Galatasaray Istanbul v podvětě před kola Ligy mistrů. Dokázali to přehrát, protože mají tam i pěkný stadion a lidi jsou blízko kolem stadionu, hráči jsou v kontaktu s lidmi a Mladá Boleslav hraje i dost takový atraktivní a rychlý a dobrý fotbal. Tak si myslím, že i to prostředí je tam velice příznivé k tomu, aby postoupili dneska. Přes zápasové reakce s obou týmu natáčel kolega David Kalous. Jako první si včera vyzkoušeli mladoboleslavský trávník Francouzi. Nepřijeli jsme sem pro zábavu, chceme potvrdit výsledek z prvního duelu a postoupit. Mladá Boleslav má opravdu velmi kvalitní mužstvo, za všechno hovoří první místo v lize. Musíme si dát pozor na centrované míče, oni jsou ve vzduchu hodně nebezpeční. Největší pozornost na sebe poutá útočník Olympiku Ribéry. Rozhodně nehodláme jen bránit. Náskok jednoho gólu před odvetou nic neznamená. Frank je pro naši hru klíčový. Musíme hrát od začátku agresivně, nevypustit jediný souboj. A to právě on dokáže. Samozřejmě bude hrát od začátku. To, že Ribéry nastoupí hráče Mladé Boleslavy, nepřekvapilo. No, to je jasné, tak Ribéry tam hrál chvilku a asi bude hrát, protože když to zápasu malinko zklamaný doma, že vyhrál 1-0. Říkám, to jednou bude hrát, my se o to porvem a pokusím se postoupit. Vedle Kuliče by se měl do útoku Mladé Boleslavy postavit Luboš Pecka, který měl po zápase se Zlínem problémy s tříslem. Pro Čechu bude chybět potrestaný Ševinský a také zraněný stoper Brezinský, který včera jen vyklusával. Spolu s Roukem tak ve středu obrany nastoupí Rajnoch. Tak určitě se na sebe zvykáme teprve, jsme spolu, já nevím, jestli se tady trénujeme, nebo ještě méně možná, takže se s ním na sebe zvykáme, ale myslím, že to je v pohodě, nebo to je v pořádku. Známe další dobu, když jsme spolu hráli proti sebe v Bohemce a proti sebe na Slovensku, takže se jako známe. Trenér Olympiku v prvním utkání šetřil některé opory, Ribéry nastoupil až v průběhu zápasu. Možná netušil, jaká je síla Mladé Boleslavy a teď už naopak ví, že to nebude tak lehký soupeř a v podstatě, jak uvidíme, tak nasadil všechny hvězdy své. Možná, že to ten první zápas trošku podcenil, protože nevěděl, že ta Mladá Boleslav má asi tak kvalitní mužstvo, i když nepochybuju o tom, že je nenechal sledovat. Nicméně já mám takový názor v tom šetření hráčů, já s tím se souhlasím, protože na vlastní kůži jsem zažil poháry UEFA, že jsme hráli středa, neděle, středa, sobota a čím víc ten hráč hraje, tak tím víc, já si myslím, že při tom utkání je lepší a líp mu ta hrade, tak podle mě to je nějaký taktický manévr, ale určitě to není, jako, že by ten tým byl nějaký oslabený nebo posílený. Olympique Marseille poprvé v sezóně prohrál teď o víkendu v Nantes. Možná je škoda, že ta první porážka přišla před zápasem s Mladou Boleslaví, protože ten tým alespoň si uvědomí, že není neporazitelný. Možná by bylo samozřejmě příjemnější, kdyby jel neporažený sem. Víte se, každý zápas je jiný, jako to je věc názoru. Určitě Marseille má velice kvalitní tým a každý zápas oni jedou na 100% prostě na doraz, ale Mladá Boleslav určitě taky. Tam je otázka jenom prostě, jak se povede ten začátek zápasu a jak se to bude dál vyvíjet. Teď si posledněme rozhovor s trenérem domácích Dušanem Uhrinem. Pane Uhrinem, dnes nemohou hrát dva hráči, kteří hráli v Marseille, Brezinský a Ševinský. Jak jste je nahradil? Tak my v podstatě hrajeme v tuhle tu chvíli s Rajnochem na stopéru a Rajnocha, tehda, který hrál na defenzivním záložníkovi, tak hraje místo jeho hraje Abraham. Co se týče vaší taktiky, chtěli jste soupeře zatlačit drtivým tlakem v úvodu, platí to stále? Tak já nevím, co se nám povede v úvodu, ale chceme hrát naší hru, to znamená útočnou a chceme
vyhrát tohleto utkání a musíme hned od začátku být aktivní a budeme se snažit zatlačit soupeře. Co víte o Olympiku Marseille, o jeho zápasech na hřištích soupeřů? Říká se, že bývá slabší na hřištích soupeřů. Ne, nebývá slabší. Olympik Marseille má lepší bilanci na hřiští soupeřů. Teďka akorát naposledy prohrál, ale jinak hraje lépe, protože hraje na breaky a má tam hodně rychlých hráčů a tomu vyhovuje. V Mladé Boleslavi už jsou připraveni komentátoři Pavel Čapek a Jiří Kotrba. Vítejte přímo v Mladé Boleslavi, kde je plný stadion natěšený na odvetu prvního kola poháru UEFA, ve které se Dušan Uhrin mladší pokusí napodobit svého otce, který se Spartou Praha přesně před 15 lety vyřadil tento slavný francouzský klub. Tehdy to byl ale takzvaný nultý ročník Ligy mistrů. Sparta přehrála Olympique Marseille na Letné 2-1. Podobný výsledek by dnes Mladé Boleslavi nestačil, protože gól ze hřiště soupeře má větší váhu. Nicméně přestože Olympique Marseille má pravděpodobně zkušenější tým a individuálně vyspělejší, tak to utkání by mělo být otevřené a Mladá Boleslav má reálnou šanci na postup. Tak Mladá Boleslav si musí uvědomit, nebo asi si to všichni uvědomují, trenéři a hráči, že nemůžou nějak otevírat hru, protože ačkoliv ten výsledek 1-0 zvenku je celkem opticky příznivý, tak pořád nedali branku na hřišti soupeře, tak jak si říkal, a v tomhle utkání domácím si taky nesmí dovolit jí dostat. Ryd Bosem, to je ten muž uprostřed s míčem, nizozemský rozhodčí bude řídit dnešní zápas, asistovat mu budou krajané Arend Brink a Richard Slot, taktéž z Holandska, domácí, jak už jste dávno odhalili v bílé kombinaci, vedení kapitánem Markem Kuličem, kapitánskou pásku Olympiku Marseille nosí Habib Beye. Fotbalista, který má dvojí občanství senegalské i francouzské, je čas určitě se podívat na soupisku francouzského týmu pro dnešní zápas. V bráně bude Karasov, Poli, Kiveli, Taivo, největší hvězda Ribery má sedmičku, Oruma, Niang, Maulida, Bami, Kana, César, Beye. Vězte, že v této jedenáctce jsou jenom dva Francouzi, brankář Cédric Karaso a zmiňovaná hvězda mistrovství světa a velký objev závěru loňské sezony Frank Ribery. Albert Emon je teprve od léta v Olympiku Marseille, má k dispozici tyto náhradníky. Takticky by to mohlo vypadat následujícím způsobem, i když ve středu pole je to bez záruky. Obrana určitě bude hrát vpravo s Bejem, vlevo s Tajuem, uprostřed stopeři Kiveli a César při absenci tradičního středového obránce Zubara. V záloze určitě Oruman, Bami, Kana a Ribery, ale jak se tam budou pohybovat a na jakých postech si měnit místa, to je v tuto chvíli věc spekulativní. Rozhodně bude Olympique Marseille hrát na dva klasické útočníky, kterými jsou Niang a Maulida. Dušan Uhrin mladší kontruje touto jedenáctkou, která je očekávaná v brance Miller, v poli Rolkova, Culík, Palát, Matějovský, Kulič, Poláček, Pecka, Rajnoch, Šmerda a Abraham. Taktické rozestavení Mladé Boleslaví jednoznačně dané, osvědčené. Ještě se podívejte na jména náhradníků, mezi nimi jediný obránce Jiří Vít a spousta variant pro eventuální oživení ofenzivy. V obraně Šmerda, Rajnoch, Rolko, Palác, prava v záloze Vaculík, Matějovský, Abraham, Poláček a dvojice, která Mladé Boleslavi nejenže přináší štěstí, ale hlavně spoustu gólů. Marek Kulič, v loni nejlepší ligový střelec, letos stáhne Luboš Pecka, Mladou Boleslav v lize s 5 góly a Marek Kulič čeká vlastně na jakési střelecké obrození, i když on sám tvrdí, že podzim mívá z tohoto pohledu slabší, že vždycky dává na podzim v domácí soutěži tak 3 góly. No, tak přiznám se, jestli to moc nepamatuju, protože jsem měl možnost Příbrami otrénovat, už je to přece nějaký pátek, ale on je to typ hráče, který právě hraje výborně v těchto těžkých utkáních a myslím si, že tohle utkání by mu mohlo vyhovovat. Přesně tak, on pomohl Boleslavi výrazně 2 góly v letošních evropských pohárech. Trefil se jak v Oslu, tak v Istanbulu proti Galatasaray.
Mladá Boleslav stojí před historickým úspěchem, kterým by mohl být postup do skupiny poháru UEFA, ale soupeř je více než zdatný. Tomáš Poláček, vlastně jediný domácí hráč, který má trošku výraznější zkušenosti z mezinárodní scény díky 5 zápasům, ve kterých nastoupil za Spartu. Mladá Boleslav chce hrát aktivně. To je způsob, který jediný má šanci dovést si přes Olympique Marseille do dalších bojů. I když trenér Uhrin tvrdil, že změní oproti lize způsob bránění, zasunou pressing na polovinu hřiště a dokonce tvrdil, že některé hráče budou v určitých fázích bránit osobně, to zřejmě platí hlavně o Riberim. Ano, tak nedivím se, že trenér domácích tuto taktiku používá, protože ví, že největší zbraň Marseille je právě v brejcích a nesmí jim dát prostor pro dlouhou přihrávku za obranu. Adrian Ronko fauloval v prvním osobním souboji Mamadou Nianga, senegalského útočníka s číslem 11, momentálně nejlepšího ligového střelce. A znovu se tam dral Niang. Tam měl velké problémy se zpracováním levý obránce Taye Taiwo pro změnu z Nigérie. Palát si ve vstupu 100% splnil obranné povinnosti v souboji s Maulidou, který tvoří tandem s Niangem. Kana. To je pro změnu albánský fotbalista a reprezentant. A největší hvězda Ribery a už červené kopačky září na všechny strany, protože nikdo podobnou obuv v tomto utkání nemá. Ribery odolal vábení jak Arsenálu, tak Lyonu, ale podle informací přímo z Francie od Ivana Haška to bylo především proto, že klub ho za žádnou cenu nechtěl pustit. On by rád změnil mužstvo, ale nakonec se nechal přesvědčit a zůstává další sezónu nebo alespoň do zimy v Olympiku Marseille. Reino. Potřebuje určitě ještě nějaký čas na dokonalou adaptaci mladé Boleslavy. O jeho kvalitách nikdo nepochybuje, ale třeba s tom nedělním zápase proti Zlínu ve stoperské dvojici s Adrianem Rolkem nepůsobili nejistějším dojmem. Dušan Uhrin mladší věří, že to byla jednorázová záležitost. Maulida velice nepříjemně atakovaný Palátem. Pánu Boleslavští dobře vědí, že musí hrát bytí futbalistů Olympiku Marseille, co možná nejvíc, do těla. Miroslav Müller dostal šanci v bráně místo Pavla Kučery a především v Marseille odvedl fantastický výkon a výrazně se podílel na tom relativně nadějném výsledku. Doplníme, že obvyklý pravý obránce Ševinský je v trestu za vyloučení právo v Marseille a stoper Brzezinský zraněný. Reinoch. Kana, který by se měl s Bamim ve středu pole dělit o tvorbu hry Marseille, která ale ze všeho nejvíc spoléhá na kreativitu Riberyho. Reinoch po druhé v krátkém časovém sledu vlastně jenom odevzdal dlouhým nákopem míč, který pohodlně sebral slovinský stoper Cezar. Mladá Boleslav to zkusí od Mariana Paláta zleva a znovu nakopávaný míč, že by se Boleslav nechtěla snažit o kombinační hru. A tak to by byla chyba, pokud by Matějovského vynechali ze hry. To je jedna z největších zbraní Boleslavy. Já si myslím, že ale je to i tím, že Marseille je poměrně hodně vysoko. Útočníci poměrně rychle napadají obránce a jim pak nezbyde nic jiného, než aby nakopli balon, pokud nechtějí jít do kličky a do nějakého dobrodružství.
Cedric Carasso, jasná brankářská jednička současného Olympiku, zkoušel štěstí i v Crystal Palace, ale tam odchytal jediný zápas a rád se vrátil zpět do Francie. Niang má fantastické zrychlení i techniku, o čemž přesvědčil nejen vás diváky, ale také mladoboleslavské obránce. Merda nezvládl tu hlavičku podle svých představ. Frank Ribery podle všeho bude operovat na místě levého záložníka či křídla. Bami. Kana. Habib Beje, kterého trénoval ve Štrasburku Ivan Hašek. Říká o něm, že je to fyzicky nesmírně zdatný fotbalista, spíš atlet, neobyčejně rychlý. Malá. A zase ten dlouhý nákop okamžitě na Pecku, kterému jenom náhodně ten míč spadl na zátylek. Ano, a ty balony jdou do stoperu nebo do obránců a nejdou přes obranu, v tom je chyba. Ruma si narazil míč s Maulidou, ale hned ho přemístili rychle k Riberimu, který sice narazil do dobře postaveného Šmerdy, ale toho nezbrzdilo. Tak zatím Boleslav tím působí poměrně hodně zakřiknutě, těch 5 minut jim vůbec nevyšlo. Mají to těžké, protože Francouzi jsou výborně individuálně technicky vybavení a zatím Boleslavy moc balon netučí. Kontrolují hru a zatím diktují tempo, ale to všechno je jedna dobrá vydařená akce. Breaková třeba z pohledu mladé Boleslavy může změnit. Po jednom ze střetů se tam ocitl na chvíli na zemi Jan Rajnoch, o kterého Boleslav eminentně stála a vlastně dotáhla jeho přestup ze Slovácka až před relativně několika málo dny. Už jsme hovořili o tom, že Jan Rajnoch si musí zvyknout na způsob mladoboleslavské hry a najít společnou řeč se spoluhráči. Lukáš Vaculík dnes jako vždy na místě ofenzivního pravého záložníka. Abraham. Matějovský. U Vaculíka Tajvo, který ho vlastně zahnal až do míst, odkud už nemohl odchovanec bystrického fotbalu centrovat. Nic nedovolil Niangovi, Palát, Poláček, ale nespracoval míč. Kana. Rajeno vystihl jeho úmysl, Vaculík. To byl Oruma při akrobatických nůžkách, vlastně nejstarší muž současné základní sestavy Marse, která je velice perspektivní. Orumovi je 29. Matějovský snadno ubráněný argentinským stoperem Kivelim. Tam mladoboleslavští zdvojili Wilsona Orumu, mimochodem muže, který pomáhal před několika lety vyřadit v barvách Servette Geneva Slavii, přesně v této soutěži v poháru UEFA. Vynikající míč na rozběhnutého Luboše Pecku. Fotbalista, který si natáhl číslo proti týmu a nad jeho startem se znášel otazník, je nesmírně užitečným pro tým, obrovský pracant, který do všeho vletí po hlavě a vybojuje spoustu míčů pro spoluhráče a navíc dává góly. Tak teď byla škoda, Pecka je levák, takže ten balon nemohl zpracovat levou nohou, protože přece jenom byl pod tlakem obránce a to zpracování pravou nebylo tak, jak by se představoval. Yeah.
měl královat ve vzduchu. Tady se otevírá šance před Vaculíkem. Pecka. Ale už ho zezadu atakoval podle rozhodčího souladu s pravidly lehkonohým Bami. Divákům se to nelíbí, viděli faul fotbalisty Olympiku Marseille. Abraham Kulič. Věřme, že mladoboleslavští buď podrží míč, nebo vymyslí přesnější finální přihrávku. Spolupráce Kana Bami ve středu pole bude častým jevem tohoto zápasu. Oba se dobře znají z předchozího působení v Paris Saint-Germain. Zatím to mladé boleslavští nemají jednoduché z hlediska obrany Marseille, protože krajní beci nepodporují útočnou aktivitu s největší, teď se je to sice úplně opračně, než jsem řekl, ale s největší pravostí to je i taktický plán. Hrají na jistotu a chodí jenom do velice jistých situací. Ten míč tam dolétl až na Nianga, který si ho chtěl zpracovat, upadl přitom. Trošku rozlobeně se dívá po rozhodčím. Maulida. Teď měla mladá Boleslav štěstí, že Maulida nenečasoval správně přihrávku na rozběhnutého Ribéryho. Tak to nebyla situace, ze které by asi měl rozhodčí získat pokutový kop. Sice ten atak tam byl trošku ostřejší, ale určitě to na penaltu nebylo. Kulič. Se zkoušel štěstí ve francouzské Kopané, o tom se více dozvíte v našem přestávkovém programu. Zahrál si tam nakonec čtvrtou nejvyšší soutěž a naučil se jazyk. Ribéry. Obrana mladé Boleslavy musí vyhlásit stav té absolutně nejvyšší pohotovosti Maulida. Naštěstí Ribéryho přihrávka nebyla z nejpřesnější. Nakonec to napodobil i bývalý spoluhráč Jaroslava Plašila z Monaka, odkud přišel zimně do Olympiku Marseille, řeče o Maulidovi. A také Vaculík nepřesně pro změnu na Kuliče. Kana. Ribéry tentokrát předkládá přesněji kolegovi Niangovi, na kterého vystartoval Adrian Rocco, aniž by ho zastavil. Obrovská šance Maulidy a je to špatné. Olympique Marseille vede poté, co prokombinoval mladoboleslavskou obranou až téměř do prázdné brány 1-0. Tak tam byla škoda, že teď nechali mladoboleslavští jak Rocco, tak Rajno se obejít a pak už to byla jednoduchá situace pro Maulidu. Bohužel stoperská dvojice R. Rolko Rajinov pokračuje trošku v té výkonnosti z nedělního ligového utkání proti Zlínu a Olympique Marseille je mezinárodně velice zkušeným týmem a poměrně snadno, ještě jednou si to můžeme prohlédnout, se dostává do vedení. Niang naprosto hladce pronikl a předložil nádhernou přihrávku do tandemu na Maulidu. Tak je to hodně brzo, pokud, když to vemu trošku v přenesení slova smyslu, pokud mladá Boleslav měla dostat branku, jak je lepší, že ji dostala takhle brzy, protože má možnost reagovat a má možnost změnit vývoj utkání. Nicméně musí dát ty branky 3 a žádnou už neinkasovat, pokud by opravdu chtěla reálně myslet na postup, ale naopak tady Ribéry s Niangem táhli další nebezpečný ofenzivní výpad Marseille, který ještě není u konce, protože hosté budou zahrávat rohový kop.
Palác se tam snažil naznačit, že on nebyl tím posledním mužem, který se dotkl míče, nicméně rozhodčí jsou opačného názoru a opět všudy přítomný Frank Ribery. Útočná dvojice Niang Maulida, to nejsou žádní zelenáči z pohledu francouzského fotbalu, mají na svém kontě dohromady 100 ligových gólů v nejvyšší francouzské soutěži. Maulida už je v pátém francouzském prvoligovém klubu na angažmá Olympiku Marseille. Najvo. Tak určitě ten vedoucí gól hráče Marse ještě odpořil sebevědomí. Ano, oni hráli, kontrolovali hru od začátku až do té branky a pokračují v tom dál, ale boleslavští hráči poměrně jednoduše ztrácí balony a je tam hodně nevinucený tým. Nemohou se dostat do nějakého souvislého tlaku a zatím si nevytvořili ani nějakou vážnější brankovou standardní situaci a zatím nemají špici dát. Navíc se možná zbytečně rozptylují podobnými protesty, jako teď Jaromír Šmarda, který se dožadoval rohového oku. Jste zahlédli 53 leto Alberta Emona, který v Olympique Marseille působil i jako hráč v letech 72 až 78 a pomáhal získat titul. Frank Ribery, pro mnohé to bylo velmi příjemné zjevení na světovém šampionátu. Přestože měl za sebou slušnou sezonu právě v Olympique Marseille, tak o něm z mezinárodního hlediska málo kdo věděl a dokonce bylo vyčítáno trenérovi Domenechovi, že ho upřednostnil na úkor některých mnohem zkušenějších a mezinárodně známějších fotbalistů. Zase spíš takový alibistický pokus mladé Boleslavy. Matějovský vůbec neměl nárok, aby ten míč dostihl. A ono je to způsobem tím, že zatím běžecky jsou na tom jednoznačně lepší hráči Marseille. Zatím se nenašel v mužstvu mladé Boleslavy ani jediný hráč, který by v osobním souboji jeden na jedno přeběhl svého protihráče. A s tím se muselo počítat, vezmeme-li v úvahu, že v základní sestavě současného Olympiku Marseille je více než polovina hráčů, kteří se narodili v Africe. Abraham, Ecka. Teď naznačil návod Marian Palát, ale byla to taková ojedinělá vlaštovka Rouko. Prostor si tam dělal Tomáš Kováček a to se nelíbilo sudímu Reedovi Bosenovi. Tomáš Koláček byl jedním ze tří hráčů, kteří měli zdravotní problémy po ligovém utkání. Se Zlínem se stěžoval na bolesti nervů zádového svalstva. Nakonec se stejně jako Lukáš Vaculík a Luboš Pecka dal dohromady natolik, aby mohl nastoupit od první minuty. Veje. S přehledem si poradil s atakujícím Peckou. Bastian Cesar s 21. fotbalista, který strávil většinu své kariéry v Dynamu Záhřeb, přestože je to Slovinec. Že by prostor pro Marka Kuliče Poláček, ale nespracoval na poprvé. Před Palátem rezolutně, aby Beje. Beje!
časový distanc za vyloučením v Oslu. Navíc bojoval v posledních dnech s Virózou, ale také on je 100% připravený. Faulující Palát, který srazil v zemi Mamadua Nianga, muže, který koketuje se senegalskou reprezentací. To škoda, že řeší mladoboleslavčí většinu těchto soubojů fauly. Zatím konstruktivně se jim nepodaří mnoho odebírat balonu a potom z toho vyplývají přerušení a oni potřebují naopak teď plynulost hry, potřebují se dostat do tlaku, potřebují i do to, co jsem říkal před chvílí, do standardních situací a vytvořit si nějakou i brankovou příležitost. Ano, zatím marně hledají rytmus od úvodní minuty a ještě navíc celá logicky a evidentně rozhodil vedoucí gol francouzského týmu Oruma. Maulida. Veje. Niang. Toho vzorově předskočil Adrian Rolko. Mbami. Skvěle to provedl ještě elegantně Abraham. Tak na míči jsou jednoznačně zatím lepší. Hráči Marse i pod tlakem nezmatkují, dokáží si vyhovět jeden druhýmu, hrají, dokáží rozeznat, kdy mají hrát z jedniček, kdy můžou udělat kličku, zatím hrají velmi dobře. Obecenstvo teď žene Marka Kuliče, který dostil míč, pokoušel se předložit chytrou přihrávku Luboši Peckovi, ale jejich tandem nezafungoval, protože to všechno vystil Cedric Karaso. Ale to byla ta situace, jak by asi mladá Boleslav měla pokračovat. Koláček. Kulič. A teď je to zase jeden na jednoho. Přesto našel Marek Kulič hlavu Luboše Pecky. Marek Kulič se udržel v nominaci pro další kvalifikační dvojzápas na rozdíl od spoluhráče Marka Matějovského. Ještě jednou ta asi nejpohlednější mladoboleslavská akce. Tak tohle vyšlo Rimberimu trochu náhodně. Habib Beje sice přišel do Marseille až v roce 2004, ale i s touto vizitkou tu patří ke služebně nejstarším hráčům, protože Olympique Marseille je prý francouzským týmem, který nejčastěji rotuje kádrem, mění hráče. V létě jich 16 odešlo, 8 přišlo, to je obrovská cifra. Tak pro trenéra je to vždycky složité. Otázka je, jaký hráč, jaká kvalita přichází. Je vidět, že při této velké fluktuaci přišli kvalitní hráče. Pak už je jenom otázka jenom, jak se rychle se hrají a pokud ta kvalita je, tak se hrání. To přijde samozřejmě. Navíc má Olympique Marseille na soupice ještě jednu velkou hvězdu jménem Djibril Cissé, fotbalista, který si už po druhé v posledních třech letech nešťastně zlomil nohu v přípravném utkání před mistrovstvím světa proti Číně. Olympique Marseille ho přesto koupil z Liverpoolu a těší se na jeho uzdravení. Podle francouzských kolegů by mohl naskočit do hry někdy na rozhraní října a listopadu. Tak on pochází z Auxerre, tam byl vynikající a dostal se až do národního mužstva a oni vědí určitě, koho kupují. Samozřejmě dvakrát si zlomit nohu a ještě takhle nešťastně, tak to by mohlo být příležitost pro Blesa. Maculík trošku váhal s tím správným okamžikem k centru. Maulida si dobře pokryl míč, Beje. Francouzský aut. Matějovský. Jakoby v posledních dnech a týdnech lehce ztrácel tu formu, která ho zdobila v úvodu sezóny a katapultovala až do reprezentace. Ano, ale ono je to poměrně složité udržet si celý půrok sportovní formu. Teoretici sportovní určitě vědí, jak dlouho se ta sportovní forma může udržet kolektivní. Vememe srpnek, konec září, že je pochopitelný, že na ní musí přijít trochu
jde o to, aby ten útok byl co nejkratší. Palát neskoušel přímo z vole, ještě zvolil přihrávku na lépe postaveného Martina Abraháma. Jenom doplním navíc, Mladá Boleslav začala sezonu ještě dříve, protože jí čekalo předkolo Ligy mistrů. Ano, oni museli ladit vyloženě na úvod sezony, takže myslím si, že tohle období je naprosto přirozené. Škoda je, že to přijde do období, kdy potřebují se dostat do poháru. Muset sobě najít morální síly a když se třeba úplně nevždy daří tak, jak by si představovali, tak to musí svou spolupráci a takovou individuální odolností urvat. Nutno říct, že mají k tomu opravdu strašně těžkého soupeře. Marseille dokazuje, že ne nadarmo vedla francouzskou ligu. Víc se netají ambicemi, že by chtěla skončit na místě zaručujícím postup do Ligy mistrů. To je hlavní cíl Olympiku pro tuto sezonu. Klub vlastně před dvěma lety hrál finále poháru UEFA, i když neuspěl proti Valencii. Na úspěchy jsou tam zvyklí. Roma s číslem 8 se dostává zatím mnohem méně do hry než jeho mladší kolegové Kana Ambami s 19 a 17 by měli spolu s Orumou, který má osmičku, vytvářet takový trojúhelník ve středu zálohy Olympique Marseille. Taky trojúhelníku, když se tady díváme z komentátorského stanoviště, je tam víc. Výhoda je, že hráč, který má balon, má neustále dvě, tři možnosti, komu přihrát, a z toho pramení zatím převaha Marseille. Najmo to řešil v tísni a málem našel Nianga, Maulida, Mami a Oruma. Wilson Oruma si zahrál v nigerijských barvách i na dvou světových šampionátech. Tam Nian si něco vysvětluje s Matějovským po jednom z ostřejších zákroků. Zůstal na trávníku ležet. Myslím, že Maulida. Ano, je to střelec jediného dosavadního gólu. Tofilu Maulida, který přišel v zimě do Olympiku z Monaka. Před 8 lety začal hrát francouzskou nejvyšší soutěž v Montpellieru. Žlutá karta za zdržování a postiženým kapitán Olympiku Abi Beye. Že Adrian Rolko v tom souboji objel Nianga, tak ho senegalský útočník Olympiku přehlavičkoval. Tak tohle byla poměrně zbytečná žlutá karta od Beyeho. Teď by si měl Marek Kulič, protože to je vyloženě rychlostní typ, uvědomit, že jí má jeho soupeř a pokusit se jít přes něj a pokusit se jít individuálně a donutit ho třeba k druhému zákroku, který by byl na žlutou kartu. To je pak by ta šance dát tři branky, protože Boleslav musí dát v této chvíli tři branky a postoupit, tak by byla určitě větší. Tentokrát zvládl Rolko ten hlavičkový souboj o poznání lépe než před chviličkou. Poláček. Pecka. Matějovský. Culík zahnal do složité situace Šmerdu, ale Mladá Boleslav díky obětavosti zůstává na polovině svého soupeře. Kulič. Tak už
často v mladoboleslavské kombinaci skřípe, ale není se co divit, soupeř je více než zdatný a má vlastně v tuto chvíli už dvougolový náskok, když tomu připočteme ten první zápas, a to je pádný důvod pro to být v pohodě. Navíc teď hrozí Niang a mohlo to být 0-2. Tak to byla zase chyba stoperské dvojice, nechali ho jít za sebe a je vidět, že má obrovské zrychlení, jen krátké chvilku se dostal za rohem. Je zajímavé, že oproti tomu úvodnímu zápasu, který Mladá Boleslav otvírala, letošní evropské poháry tady na tomto trávníku proti Valerenze Oslo, je z pětičlenné obrany, počítáme-li golmana, 40 hráčů nových z nejrůznějších důvodů a to asi nenahrává sehranosti. Já myslím, že úplně nový je jenom Rajnoch, jinak to jsou hráči z kádru, takže by si s tímhle měli poradit, ale oni musí počítat s tím, že nebo asi cítí, že se jim tolik nedaří, tak teď by mohla být šance. Ještě stále pokračuje Luboš Pecka, v obětavé pozici odcentroval, ale jenom do míst, kde karaloval levý obránce Tajevo. Na druhé straně naopak rychle nohy Niang, se kterým má obrovské problémy Jan Rajenov. Byly tam ruce a vůbec bych se nedivil, kdyby sudí nějakým způsobem Mladou Boleslav potrestal. Je to volný příkop a tam Honza Rajnoch tuhle situaci hrubě podcenil. Stoper, pokud ví, že tam má takhle rychlý útočník, jak musí jít do balonu z první, a i kdyby třeba to nešlo úplně na jeho spoluhráče, ten odražený balon, tak ho musí odehrát, protože pak jsou tyhle potíže. A to může být ještě Jan Rajnoch rád, že rozhodčí dělal, že nevidí jeho držení. Že nesáhl. Potrestal začátek celého toho držení a celou situaci vytáhne. Spokutuje úřeb. Ribery. Začínal kdysi maličkem neznámém klubu jménem Boulogne Esmar a platí pro něj s výjimkou této sezony, že každý rok hrál v jiném mužstvu. Asi nejhorší angažmá zažil v Turecku. Určitě. Galatasaray se mu nevedlo, fotbal mu tam prý podle vlastních slov dokonale znechutili a poopřál právě po návratu do Olympique Marseille. Zase Tajvo předvedl, jak jsou na tom rychlostně fotbalisté základní sestavy Olympiku Marseille. Lukáš Vaculík neměl nárok a bohužel, ta kombinace byla dobrá. Ta kombinace byla dobrá, ale zase bohužel běžecky byl Francouz rychlej. Matějovský a je to 1-1. Hádejte, kdo se trefil, Luboš Pecka. A je to co přesně Boleslav potřeboval. Takovýhle gól, rychlou odpověď do poločasu. Teď by se mohli sklidnit a samozřejmě přání od sem myšlenky dát ještě do poločasu druhý gol, pak by to bylo ještě veselější. Luboš Pecka dává už 8. soutěžní gol v této sezóně. Počítáme-li všecky. Na podzim drží Mladou Boleslav gólově. Platí pro něj, hraje celá rodina, jeho bratr i otec ještě hrají soutěžní fotbal. Ano, on má výhodu, že v pokutovém území je neustále v pohybu. Jeho Matějovský nemusel hledat do statické pozice. On se pořád pohybuje a to je vždycky velice těžké pro obránce. Rajno, Poláček, Pecka, Matějovský, jako kdyby někdo Mladou Boleslav pokropil živou vodou. Lukáš Vaculík nepřesně zakončoval. Teď by to chtělo ještě využít euforie po gólu a dostat se do vedení. Hezky se mi to říká, je to samozřejmě složité, ale Boleslav opravdu matematicky musí dát 3 branky, pokud chce myslet na to. Ano, i eventuální vítězství 2-1 pro Mladou Boleslav vůbec nic neřeší.
Ano, každé vítězství je důležité, ale tady se hraje především na postup. To by teoreticky pomohlo celému českému fotbalu díky koeficientu. Nyang. Matějovský se nechal přetlačit. Skvěle tam časoval Nyang přihrávku na rozběhnutého Maulidu. Rozjela další katastrofa naštěstí. Teď zafungovala mladost boleslavská obrana spolehlivě. Teď byl Palát venku a Maulida už byl 5 metrů před ním. To byla složitá situace. Nyang, a vidíte, že ubránit jeho a Maulidu je úkol v mnoha momentech neřešitelný. Tak teď Honza Reinoch si počínal poměrně hodně špatně, nechal se obejít, vyrazil na útočníka a ten ho úplně lehce obešel. Teď to chvíli vypadalo, že obě mužstva budou hrát nahoru dolů, až tenhle ten manévr Poláčka všechno sklidnil. Bami. Pokud by se to stalo, že by hrál nahoru, to by asi nebylo pro Boleslav to nejlepší řešení, protože breakové situace jsou přesně to, co Marseille potřebuje. Palát, Matějovský, Abraham. A dokázali se dostat z ataku presující Marseille, ale jenom na chviličku. Kana. Ten zákrok Kuliče vypadal přes ní. Kana, 23-letý albánský reprezentant, rodák z kosovské Prištiny, skvělý technik. Oruma. Nyang, Šrolko. Vláček nenachází pecku. Rumana Riberyho, ten míč nedokázal Šmarda zabrzdit. Ještě, že se tam dobře postavil Lukáš Vatřík, to byl Marian Palát. No a teď měli Blavosí, pokud tam si početní převahu a vyřešili to s přehledem. Pokračovatel jiné ligové tradice, otec Adriana hrával v Hradci Králové, také nejvyšší soutěž. Lian. Školení triků v podání Nyanga, Taiwo. Tam je Maulida, kterého tentokrát pokryl vzorně Palát. Tak to bylo. Teď nevím, jestli tam nebyl offside ještě k tomu. Řekl bych, že mávaný nebyl. Jak vidíte, hra se dostala už na polovinu Marseille. Matějovský, Poláček. Kana se dral neohroženě před. Teď dostane žlutou kartu za ten ostrý výpad na Paláta. Může být rád, že ho sudí nestresal ještě víc, protože mu pěkně od plic vynadal. No, dovolil se hodně. No. Ještě, že Marian Palát vyskočil. Tak, krátké rozehrání, Poláček vracel ten míč pod sebe, ale ne do míst, kde číhal Marek Kulič. To je škoda, že ten se tršel po zemi. Kulič. Palát.
okamžitě ho atakoval dobře napadající Oruma a nadělal mu problémy. Cvík, Šmerda, Pecka. Získaný nedovolený zákrok Wilsona Orumy. Tak obecenstvo pochopilo, že je potřeba mladoboleslavské v závěru prvního poločasu výrazně podpořit, ale Tomáš Poláček umí i lepší centry. Tajmo. Zůstal na Nianga vzadu osamocený Šmerda, kterému přispěchal na pomoc Matějovský. Palát. Mladá Boleslav dostala výhodu, ale Marek Matějovský si hrubě neporozuměl s Mariánem Palátem a gestem se mu omluvil. Tak to jsou všechno těžko zpracovatelné přihrávky. Náběh i přihrávka je poměrně špatně načasovaná, je to v jedné ose a tam se hráč hrozně těžko trefuje. Maulida, Bami, Tajvo. Magnet přitáhli míč červené kopačky Franka Ribériho, ale jenom na chviličku Rajno. A znovu šance k vyniknutí pro Franka Ribériho, ale ten míč nedostihl. Abraham hned z první hledá Poláčka. Toho si ale hledí přepečlivě aby Beje. Zdá se mi, že Marek Kulič hraje hodně, poměrně hodně z hloubky. Spíš bych ho rád viděl, tak teď je obrovská chyba. Které se dopustil Slovinec Cezar, ale sám i s vypětím všech sil stačil napravit. Pecka. Přetlačil Bamiho, Abraham. Kulič. Ještě to zkusí z pravé strany Vaculík. Tak šel tam drze mezi dva bránící fotbalisty, úspěch to nepřinesl. Tak abych dokončil tu myšlenku, co jsem měl. Marek si chodí hodně do kombinace pro balóny. Tam samozřejmě toho vysiluje a on asi Boleslav by ho potřebovala spíš někde, aby operoval na offside line nebo těsně za offside line a dostával se do situací za obran. Zdá se mi, že trochu touhle svojí činností bere prostor Matějovské. Poláček nepřelstil Bamiho. Fotbalisté Olympiku mají stále vynikající pohyb. Kulič doslova stáhl ten míř ze vzduchu před Cezarem, ale nedokázal ho dál zpracovat. Vaculík. V tandemu má Šmerdu, ale pokusil se přes těsně bránícího Tajva odcentrovat. Kulič. Jednu minutku přidá pan Reed Bosem. Ještě mají mladoboleslavští šanci. Kulič. Marian Palát tam vtrhuje
jako vítr, ale Teje byl lépe postavený, navíc o hlavu vyšší. No, teď měl Adrian Rolko velké štěstí, že Niang ten míč neudržel na hrací ploše. Těžko by s ním sváděl nějaký vyrovnaný sprinterský souboj. Vaculík. Protlačil míč na Kuliče. Olympique Marseille se ubránil. Oruma. Niang. Ještě to sice Marian Palác stihl. Jeho další aktivity zavrdil. Z hlavního rozhodčího je zbytečná kontroverze Paláta. Nianga uklidňuje hlavní rozhodčí i Kamerunec Oruma tam přiběhl. Takže vidíte ještě třeba, aby se Palát nechal vyprovokovat nějaké odvetné akce, protože pak by dostal určitě červenou kartu. Vítejte znovu v Mladé Boleslavi. S Jiřím Kotrbou jsme zaregistrovali jednu změnu, kterou přichystal už o přestávce v kabině Dušan Uhrin mladší. Na trávník půjde Jan Kysela, to je fotbalista, který osciluje mezi zálohou a útokem. Je to původem útočník. Střídával se kdysi s Lukášem Maculíkem na místě pravého ofenzivního záložníka. Zatím tady zkoušíme odečíst, jestli nahradí právě jeho, nebo za koho půjde do sestavy. To je Jan Kysela, kterému bude v prosinci teprve 21, začínal tady nedaleko v Mladé Boleslavi. A nakonec tedy nahrazuje Tomáše Poláčka, to znamená, že bude pravděpodobně hrát na jeho místě levého záložníka, nebo se tam přesune Lukáš Vaculík, na to si musíme ještě počkat. Co vedlo Dušana Uhlína k této změně? Tak nevím, pokud není Poláček zraněný, tak je to určitě nespokojený s jeho výkonem. Znovu opakuju, že nevím, je možný, že třeba je zraněný a dál už pokračovat nemohl. Ne, on měl vlastně, hovořili jsme o tom, on patřil mezi tu trojici hráčů, kteří měli zdravotní problémy po utkání se Zlínem, tahal ho nerv v zádovém svalstvu, tak to může být pochopitelně důvod. Je, že asi nemůže, je to škoda pro Boleslav, protože Poláček je hráč, který dokáže situaci jeden na jednou si poradit, dokáže dát dobrý konstruktivní centr do pokutového území a dokáže ji zakončit. Z našeho pohledu vidíme, že Jan Kysela zaujme místo na pravém okraji zálohy, asi s úkoly co nejvíce tlačit směrem před a podporovat dvojici Kulič Pecka. Lukáš Vaculík se přesunul na opačnou stranu. Abraham. Tak ve vzduchu to mají Pecka i Kulič složité, protože Kiveli má 193 a Cezar 191 cm, ovšem po zemi se s nimi určitě hrát dá, jak nás teď přesvědčoval, alespoň chviličku právě Luboš Pecka. Niang s Maulidou dokázali nadělat velké vrásky mladoboleslavské obraně v prvním poločase, teď byl Niang faulovaný. Že fotbalisté Marseille v žádném případě nikam nespěchají, všechno dělají velice rozvážně. To platí i o chystané standardce v podání Franka Ribéryho. Našel sice přesně Nianga, ale ten nebyl vůbec nebezpečný pro mladou Boleslav. Matějovský. Bylo to příliš vysoké na Kuliče a příliš rychlé na Kyselu. Celkově už šestou sezonu působí v Olympiku Marseille Cedric Carrasso. Hovořili jsme o tom, že nakoukl do britského fotbalu, ale v Crystal Palace se mu to angažmá vůbec nevydařilo, takže se raději vrátil domů. Matějovský. Mladá Boleslav by potřebovala, aby se víc dostal do hry, jak o tom hovořil Jiří Kotrba, aby se mu tak říkajíc nepletl do řemesla Marek Kulič.
Tak já věřím, že Markovi Matějovskému se podaří ta jedna přihrávka mezi obránce, taková ta klasická česká ulička, že právě třeba Marek Kulič na ní naběhne a dá teď vyžený druhý gol, protože pokud to vstřelí brzo, tak mají velkou šanci ještě přidat další. Pokud by Francouzi hráli pod větším psychickým tlakem, teď pořád vědí, že pořád ještě mají dvě branky jistoty. Jaromír Šmerda si vybral Luboše Pecku. Kysela. Okamžitě mu upálil míč Tajvo. Jaromír Šmerda ten míč zkusí vhodit až na značku pokutového kopu, kam naběhl Adrián Rolko. Škoda, že byl Luboš Pecka trošku zaskočený tím, že se k němu dostal míč. A tady tak monohlobně dostal za sebe a už s ním nemohl nic konstruktivně udělat. Jaromír Šmerda, který má prý vždy téměř nejlepší fyzické testy, je to z tohoto pohledu skvěle vybavený fotbalista. Podle informace od kolegy Ondřeje Lípy byl Tomáš Poláček stažen z výkonnostních, nikoli v zdravotních důvodů. Niang. Obtočil se hravě kolem Adriana Rolka, který po něm musel hrábnout rukou. Co se týče rychlosti, tak si 198 cm vysoký stoper musí dávat obrovský pozor na nesmírně rychlé útočné duo dnešního Olympiku. Frank Ribery, jak vidno, nikoho nepustí k zahrávání podobných situací. Nechtěl bych to začiknout a zatím je zahrává špatně. Ale jeho pozice v týmu je tak pevná, že zatím ani trenér, ani nikdo ze spoluhráčů nezměnili tento zaběhaný rytmus Olympiky. Teď se přiznám, že jsem zatajil dech, protože rozhodčí písknul a tam jsem nevěděl, jestli si vybral držení boleslavského nebo marsejského hráče. Naštěstí to bylo ve prospěch Boleslavského. Pecka. Dává prostor pro ošetření Lorika Kany, albánského fotbalisty, který už ale působí ve svých 23 letech pátou sezonu ve Francii. Má za sebou 3,5 roku v barvách Paris Saint-Germain, kde se míjel s naším Davidem Rozehnalem. Lorikana už je na nohou, odmítl se nechat odnést na nosítkách. Už v loni patřil k důležitým hráčům Olympiku. Nastoupil celkem 28 ligových zápasů. Není to žádný šutér, lépe řečeno zakončovatel, dal jediný gól. Tak on má jinou funkci, hraje na postu defenzivního záložníka, hrál skvěle. Většinou se o defenzivních záložnicích říká, že nejsou až moc konstruktivní, že umí rád. Tohle to všechno vyvrací. Podobným typem je v podstatě i Martin Abraham, i když dnes se tolik do hry nedostává. Ribery. Niang. Ono dneska, kdyby trenér dával na tenhle post hráče, který neumí hrát, tak by si prakticky pod sebou podřezal větev, protože dneska tyto hráči na těchto postech musí hrát a musí jít do konstrukce. Matějovský. Nepřesně na Kuliče, ale Matějovský odhadl úmysl soupeře Pecka. Dostal tak trošku přihrávku na paty. Přiznám se, zase mi tam chyběl pohyb Marka Kuliče, zůstal hodně v hloubi pole. Ale teď pozor, nebezpečné manévry Franka Riberyho, Adrián Rolko naštěstí stáhnul závoru před rozběhnutým Maulidou. Šmerda. Nikdo se mu příliš výrazně nenabízel a on to pokazil. Ano, všichni před ním utíkali směrem dopředu. Nikdo až teď Matějovský šel si pro míč, ale byl obsazený a
Šmerda zahrát 15 let. 15 let strávil Jaromír Šmerda ve Spartě, Jan Rajenov o 5 let méně. Jaromír Šmerda si odskočil do Ústí nad Labem, ale v Mladé Boleslavi už celkem kroutí čtvrtou sezonu. Rajenov. Zaúřadoval loket Maulidy. Tak celá evidentně to byla facka. To byl úmysl. Tam už Maulida šel do paláta zcela zjevně. S největší pravostí mu oplácel ty ataky, které předtím musel on přežít. Ale sudí se tvářil, že to bylo nezaviněné, protože to byl takzvaný míč rozhodčího. Ale fotbalisté Olympiku Marseille uznali, že se provinili oni. Pecka se sice dostal pohybem za záda Slovince Cezara, ale na ten míč nedosáhl. Rychle rozehrál Taiwo, Niang, Oruma, ještě Mbami, Ribery. Úspěšně ho obtěžoval Jan Kysela. Jenom 170 cm měří Frank Ribery, ale jeho fotbalová velikost je v něčem úplně jiném. Mbami po nepřesné rozehrávce Maulida, Niang, a zase tam byla ruka nejvyššího muže na trávníku Adriana Rolka. Tak mladoboleslavští poměrně hodně faulují, ale zatím mají štěstí, že rozhodčí ty fauly neposoudil na žlutou kartu, proto si je můžou dovolit. Který vypálil svou levačkou levý obránce Taiwo a nad Mladou Boleslaví se obrazně a možná i trochu prakticky zatáhla hustá mračna. Střela to byla určitě výborná, ale nechce se mi to ani říct. Myslím si, že z této vzdálenosti byla chytatelná. On měl asi Miroslav Miller trošku zakrytý výhled, protože tam stínoval Jan Kysela. Nicméně je to škoda, že třeba ještě mohl zachránit tuhle situaci hráč, který jde proti balonu, mohl zblokovat. Tak střelec ani potom nemusel mít. Teď už to opravdu boleslavští budou mít těžké, ale šance je pořád, je potřeba o ní bojovat. Ano, Jan Kysela určitě by byl ze zdi dřív, než povolují pravidla, ale to je nešvár, který vidíme na všech fotbalových hřištích po celém světě a rozhodčí ho málo kdy trestají a vracejí zpět. Tak Miroslav Miller podle určitých svědků zachytal možná životní zápas na stadionu Velodrom v Marseille. Teď bohužel svůj tým nepodržel. Tak ono to je
já ho nechci odsuzovat, trefil přímo spodní roh branky, takže pro brankaře je to těžší se tam dostat, ale spíš je to takové to přání, co chceme, aby ten ta branka nepadla. Pokud budeme realističtí, tak musíme objektivně konstatovat, že za tohoto stavu se eventuální postup Mladé Boleslavy dostává do roviny malé fotbalové utopie. Ano, teď určitě hráči Marseille budou držet dlouho balón, nebudou nikam chvátat, nechci si přímo zdržovat, ale budou chtít hlavně kontrolovat hru a to se jim zatím daří. A navíc mají tolik individuálních i týmových kvalit, že můžou přidat další gól, protože Boleslav se zcela logicky a podvědomě bude tlačit dopředu. I když Marek Kulič odevzdává teď kapitánskou pásku Radimu Holubovi, který ho nahrazuje. Podzim to byl hodně úspěšný žolík Dušana Uhrína mladšího, ten ho nasadil třikrát do ligového zápasu nebo čtyřikrát jako střídajícího hráče. Výsledkem jsou tři ligové góly, ale on byl Emil, jak se mu obecně přezdívá, vždycky gólový. Tak on má právě v sobě to, co nejde soupeře na to připravit, vždycky ho překvapí nějakou kličkou, která je neočekávaná, nějakou přivede ho do situace, kdy je ten hráč pod tlakem a myslím si, že by mohl přinést do hry Mladé Boleslavi něco nového. On si dokáže najít hodný prostor pro zakončení a už je dneska hodně zkušený, dokáže svoje šprankové příležitosti proměnit. Ale pozor na duo Maulina Niák, včas tam doklouzal Adrian Rolko, jinak by bývalo bylo zle. Vzdal Matějovský. Střelec gólu Tajho uřadoval Oruba. Krásně načehral míč přesně na kolena Nianga. Teď měla Mladá Boleslav štěstí. Kysela. Holub. Hodně prostoru se otevřelo před Orumo na akci individuálně a rozdělený strany Fiberimu. Ten pozlobil hodně Jana Rajnocha a nakonec to všechno zachraňoval z pohledu Mladé Boleslavy Miller. Ano, teď ho musíme pochválit. Skvěle narýsoval Matějovský přihrávku pro Kyselu, ale to je zase ten rozdíl v rychlosti a to je přitom Kysela jedním, jestli ne vůbec nejrychlejším, tak jedním z nejrychlejších mladoboleslavských fotbalistů. Tak teď bych neřekl, že to byl úplně rychlostní rozdíl, protože tam to bylo hra tělo na tělo a tam jsme tam náš hráč pro. Ale nedokázal Tajvovi vtéct. Kysela se teď dokázal zbavit Kiveliho a je to jasný pokutový kop, to nebyl Kiveli, ale Bastian Cezar, slovinský stoper, který nehrává pravidelně v základní sestavě, dnes zaskakuje za distancovaného Zubara. Radim Holub si bere vám. Kysela se svou dravostí dokázal obtočit a dostat za Cezara, ten reagoval nedovoleným zákrokem. Radim Holub může srovnat skóre. Ano, 2-2. Stále o co hrát, což je dobře pro Mladou Boleslav i pro diváky. Olympiku Marseille Albert Emon reaguje nasazením nového hráče do sestavy. Hřiště opouští možná lehce zdravotně indisponovaný Albánec Kana a nahrazuje ho jeden z velkých talentů francouzského fotbalu, teprve 19-letý záložník Samir Nasri.
Ten letos naskočil do všech 7 zápasů francouzské ligy, dal dokonce 1 gól. V 19 letech má na svém kontě už 60 utkání ve francouzské lize a to je slušný počet. Tak pokud by už nebyla šance rvát se o postup, tak určitě chce Mladá Boleslav udržet neporazitelnost na evropské scéně na domácím hřišti. Porazila tu Valerengu 3-1, i z Galatasaray dokázala nakonec remizovat 1-1. Matějovský. Dušan Uhrin mladší se pokusí ještě více oživit a okysličit ofenzivní řady svého mužstva a pošle na trávník dalšího útočníka Tomáše Sedláčka, ale až za chvíli. Nasri. Pochvalme teď za skvělou práci Rolka, ale Beje se dokázal dostat před Maculíka. Nasri. Maulida. Oruma. No, teď měla Mladá Boleslav štěstí, že Oruma nepřihrával dříve na už rozběhnutého Ribéryho. Ale tomu nečiní problém manévrovat s míčem, jenom ho neposlechla přihrávka. Abraham. Kysela. Taivo. Niang. Sice ho nepodporuje mnoho jeho spoluhráčů, ale Olympique Marseille nemá kam spěchat. Bami. Tomáš Sedláček už je vyslečený a připravený u postraní čáry. Šmerda. Tak ze hřiště půjde Lukáš Vaculík. Znamená, že Mladá Boleslav v podstatě zkusí hru na 3 až 4 útočníky, protože Kysela, když se to veme, je také varotovým hráčem. Takže Kysela, Holub, Pecka a Sedláček. Ano, já bych řekl, že to bude, že bude hrát spíš ze zálohy a bude mít za úkol z druhé vlny naběhnout. Faulovaný Ribéry. Na eventuální 2 góly má Mladá Boleslav ještě dostatek času. Otázkou je, co na to soupeř. Ano, tak teď, když se dívám na rozestavení Holub Sedláček a vrátil se zpět Pecka na levého záložníka, což je rozumné řešení. To čistý levák je schopný hrát a v téhle pozici už hrával hodně tak. Pecka je univerzální, nečiní mu problém nastoupit v podstatě kdykoliv v záloze i v útoku. A teď toho Dušan Uhrin využívá. Abraham. A hned přichází centr od Pecky. A Radim Holub znovu dokázal, že má skvělý výběr místa pro zakončení. Ano, to byla škoda. Teď by to zas chtělo branku, pak ten čas i pro Marseille by byl dlouhý. Sympatické na Boleslavských je, že se perou o vítězství, o svoji šanci. Ono nikdy neví člověk, jak se situace vyvrbí. A znovu Radim Holub! Ještě. Dokonce dvojice bránících fotbalistů Marseille, Beje a Cezar mu skákali do střely, ale každopádně Radim Holub je dnes zatím nebezpečnější, než byl Marek Kulič. A já se vrátím k tomu, co jsem chtěl říct, že může přijít takováhle 1, 2, 3 šance v sérii a může padnout branka jedna nebo druhá a pak
už je zase všechno otevřené. Já vím, že mi asi teď diváci řeknou, že to je málo pravděpodobné, ale šance pořád existuje. Určitě coach Albert Emon také střídá, stahuje ze hry autora prvního gólu Maulidu, nahrazuje ho Abibem Bamogem. To je fotbalista, který by si mohl na Mladou Boleslav věřit, protože jí dal ten jediný gól v tom úvodním zápase na stadionu Velodrom. Strany tento výsledek potvrzuje tradici. Olympique Marseille totiž nikdy nedokázal na půdě České republiky nebo Československa vyhrát zápas pohárové Evropy, přestože jsem přicestoval dnes už po čtvrté. Zdá se, že změny, které Dušan Lurin udělal, boleslavským viditelně pomohly, protože dostávají se až do půstu, myslím, že jsou nebezpečné. Jako teď Sedláček po centru Pecky. Tím centrujícím mužem byl Marian Palát. Peckovi se pak následně míč odrazil. Má rád patičky, ale teď to nevedlo k žádnému efektu. Tady už je Frank Ribery. Trošku ten míč pozlobil. Nasri. Taivo. Bambi a Nasri skvěle vypořádali s atakujícími mladoboleslavskými hráči. Bambo. Beje. Je to přesně, jak říkal Jiří Kotrba, fotbalista Olympiku, se snaží s dlouhou kombinací mít míč co nejdéle pod kontrolou. Ano, a v tomhle oni jsou mistři, oni ovládají balon, dokážou si vyhovět jeden druhému a dokáží udržet dlouho míč. Takhle si Oruma vyšlápl na Luboše Pecku. Tak tam dostal ve výskoku Jan Rajnoch nepříjemný úder od Cezara, ale sudí se tváří, že se vůbec nic nestalo. A potom poměrně nervózním úvodu stoperské dvojice, se jim musím říct, že teď už hrají velmi dobře, už si zvykli i na rychlost francouzských hráčů a takových problémů nemá. Oruma. Kdy se dostane Niang. Zatleskal asistentovi na pomezí za to velice přesné rozhodnutí. Šmerda. Ale ve vzduchu to bude mít Radim Holub nesmírně složité.
pokusil zbrzdit Nianga nedovoleným způsobem. Senegalský útočník je opravdu těžko k zastavení. Skoro identická situace při druhém gólu Marseille. Bylo to ještě víc ze strany, teď už si mladoboleslavští dali pozor, ale Taivo dokázal vytvořit pozici pro Riberyho. No, z našeho pohledu ten center vypadal nebezpečný. Zdálo se, že se snáší za obránce do prostoru, kam si nabíhá Nian. Renato Kiveli s přehledem odblokoval Vaculíka. Argentinský fotbalista přišel v zimě do Marseille, předtím hrál 3 roky v Banfieldu. Matějovský. Abraham. Pecka. Manévruje ze strany Matějovský. Chytrá přihrávka na Abrahama, ten prostrčil Sedláčkovi, ale obrana Marse se dokázala sformovat. Bohužel rozhodčí pískal faul. Už ta střela byla zbytečná. Nicméně jsme viděli kombinaci, které jsme se od Mladé Boleslavy v prvním poločase nedočkali. Tak teď už možná hrají, nechci říct v klidu, ale bez nějakého velkého psychického bloku, vědí, že ta situace je sice nadějná, pořád mají šanci, ale je málo pravděpodobná, že můžou hrát to, co jsou schopní, teď je mohla být šance. Luboši Peckovi ten volej nesedl. A Luboš Pecka je přesně ten typ hráče, který, i když se mu třeba něco nepovede, tak nepřestane hrát, nekouká na druhého, nevyčítá, hraje dál a spoustu balónů takhle zase zpátky získá. Reinoch. Pan Albert Emon se rozhodl poslat na trávník dalšího čerstvého muže, opět to bude útočník, Michael Paži, ve 33 letech určitě nejstarší a nejzkušenější muž současného kádru Olympiku, tam fauloval Bamogo. Dá se předpokládat, že bude šetřit dalšího svého elitního zakončovatele Nianga. Paži je gólovým typem fotbalisty, dokázal dát letos na podzim 7 zápasech už 4 ligové branky. Takže by to teoreticky mohla být hrozba pro mladoboleslavský tým. Merda marně hledal Rolka a teď pozor! Tři fotbalisté Olympiku se řítí na jediného osamoceného Mariana Paláta. Teď to trošku zbrzdili, ale Niang ještě hledal Riberyho. Bude to rohový kop. A právě Frank Ribery teď uvolní místo Pažisovi, to znamená, že Niang zůstává. To je Michael Pažis. Už je v 7. francouzském klubu a také 7 let hrával jenom druhou ligu. Tak už
Uhrin emotivně teď hnal gestem všechny své fotbalisty do pokutového území soupeře. Vzadu jistí situaci pouze Šmerda a před pokutovým územím také Kysela, Holub. Abraham. No, ta střela mohla být záludná pro brankáře, protože najednou vylétla z houštiny těl. Tak teď je snaha mladoboleslavských velice sympatická. I Dušan Uhrin ví, pokud by ještě měli mít nějakou šanci, tak potřebuje dát hned branku. Proto je hráče svoje takhle intenzivně pohledují. Pecka. Sedláček. Abraham. Byl úplně ze všech nejdřív. Tajvo a toto už je Nasri. Bamogo. Taky radost pohledět na práci s míčem a elastický pohyb v podání většiny fotbalistů Olympiku Marseille. Pažis. Bamogo. A znovu Pažis. Vyvedl z klidu Miroslava Millera. Obecenstvo se chová velice sympaticky. Ano, cítí, že jeho hráči bojují a pomáhají. Bamogo. Tak Kybeli to zamýšlel rozhodně jinak. Ještě má šanci na nápravu. Poslal míč do konstrukce střechy nad jednou z mladoboleslavských tribun. Žádná překvapivá informace, je tu vyprodáno 5000 diváků. Škoda, že kombinace mladoboleslavský skončila na kopačkách B.E.ho. Rajno. Abraham a před ním zajímavá střelecká pozice. Trefil jenom paty Luboše Pecky. Velký bojovník a srdcař, který přišel do Mladé Boleslavy v létě tohoto roku po údajných neschodách se sportovním ředitelem Slovanu Liberec Ladislavem Majerem. Tak Paži tam nastartoval na Luboše Pecku za ten předchozí střed a musí ho sklidňovat hlavní rozhodčí Jurij Bosen. Svědčený z offsideové pozice. Pan Bosen teď zapískal faul Argentinci Kivelimu, což znamená poměrně nadějnou pozici pro tým Mladé Boleslavy. Své štěstí při rozehrávání standardek zkusí Radim Holub. No a on se možná pokusil zaskočit všechny, především Cedrika Karasa. Scházela mu přesnost. Skvěle orel situaci Rajnoch, Matějovský.
většině fotbalistů Mladé Boleslavy je teď vidět uvolněnost. Už z nich opravdu spadl ten psychický tlak a asi hrají to, na co mají. Gol! To je opravdu obrovský žolík Dušana Uhrína. A já se velice rád omlouvám mladoboleslavským za to, že jsem zhruba před rodinou řekl, že se jejich postup odsouvá do oblasti utopie, protože oni jsou znovu plnohodnotně ve hře. Chtělo by to dát ještě ten jeden gol, já nevím, teď je 82, tak do 85. minuty a pak hrají opravdu obše. Ne, ono jim stačí k postupu vyhrát 4-2. O, pardon, 1-0. No, tak teď už je to úplně blízko, že? No teď jsou nahoře, teď. Teď se pokusil vymodlit si pokutový kop Radim Holub, ale ještě jednou se vraťme k němu. On má neuvěřitelnou gólovou fazonu na podzim. Vlastně pokaže, když přijde na hřiště, tak se za důvěru odmění gólem. Opět si skvěle vybral to správné místo před tím třetím gólem. Tady se už může řídit před Jan Kysela, přihrál přes těm Bamimu. A je to svým způsobem i malý trest pro Olympic Marseille, protože on se evidentně nesnažil tak říkající do gólu a snažil se spíš kontrolovat míč, držet ho dlouhou kombinací a nepředpokládal, že by Boleslav mohla být závěru tak nebezpečná. Ano, ale já musím teď pochválit hráče Boleslav, protože o svou šanci bojovali i za toho nepříjemného stavu 1-2. Škoda. Udělali si hned penaltu, dali gól na 2-2. A 8-10 minut před koncem dali, doufejme teď v téhle chvíli, vítězný gól na 3-2 a teď by to chtělo ještě ten postupový. Jak vidíte sami, připočteme-li nastavení obvyklé u podobných zápasů i díky střídáním, má na to všechno Boleslav ještě nějakých 7-8 minut. Matějovský. Vidíte, jak dokázal úžasně zabojovat Radim Holub, kterého ten gól určitě neuvěřitelně nabudil. Obrovská výhoda u trenéra Dušana Uhrína je to, že si mohl dovolit vystřídat oba ruce nebo dát dva jiné útočníky, protože ty mají svoji kvalitu a v téhle chvíli je dokazují Radim góly a Sedláček svým pohybem. A to má ještě eventuálně v záloze pro další průběh sezony trenér Uhrin Ordoše a Mikolandu. Marek Matějovský určitě pošle míč až do ohně. Sudí, což je součást hry. Sedláček! Byl přeci jenom tísněný Tajvem, ale byla to velice nadějná pozice. Tak teď tam bylo boleslavských hodně po putovní zemi a byla reálná šance, že se jeden dostane k zakončení. Škoda, že mu asi těsně před tou lavičkou Tajvo do míče bouknul. Faul Pažise, takže další šance Mladé Boleslavy pro pokračování toho tlaku, kterému se nadechala zhruba před 5 minutami a momentálně je drtivý. Chtělo by to tuhle standardu přenést do pokutového území nebo těsně před. Holub. Matějovský. Ano, fotbalisté Mladé Boleslavy, jak vidno, si i věří, tohle to by si v prvním poločase nedovolili. Ano, jako kdyby to z nich všechno, možná, že
ta druhá branka je svým způsobem, kterou dostali od Vlčance. Sedláček, gol! Tak to byla obrovská. Ale on už předtím sudí pískal. Asi pískal to. Ale ještě pořád dost času. Povoluje ošetření. Tady se roval statečně Sedláček a zřejmě ten střed se Cezarem, který jste viděli, hlavní sudí Reed Bossem posoudil jako nedovolený z pohledu Tomáše Sedláčka. Sudí zřejmě vyhání maséra a lékaře Olympiku Marseille, aby mohl nechat pokračovat ve hře. Tak teď by Boleslavští mohli mít šanci, stopera mají venku, než se zase vrátí zpátky, mohli by toho využít. To je Bostian Cezar, stoper, který zavinil pokutový kop. Teď už Rolko přešel, teď už správně Dušan Lury riskuje a Rolka poslal dopředu. Matějovský. Paradoxně nejlepší úsek utkání Matějovský hraje teď v poslední čtvrtině. Jednoznačně. Šmerda. Abraham. Rolko. Ano. Pecka. Nedokázal zpracovat po tom ideálním posunutí od Adriana Rolka, který teď plní úlohu boleslavského Jana Kollera. Pokouší se sbírat míče a distribuovat je dál. Martin Abraham zápasí s křečí a musel odkulhat za postranní čáru. Dušan Uhrin už nemůže střídat. Niang faulovaný Šmerdu a bude to ještě za žlutou kartu. Tohle to jsou situace, kdy Francouzi je těžko zvládají. Přišel to tam všechno uklidňovat znalec francouzského jazyka Adrian Rolko. Na trávník se vrací Martin Abraham. Budeme pravděpodobně sledovat hektických posledních zhruba 5 minut s nastavením. Ale tady to faul byl. Tak o faulu nejsou pochyby, ale ta reakce Francouze už byla neadekvátní. Byla za hranicí dobrého vkusu a etiky. Je vidět, že teď je Marseille pod tlakem a už sami hráči jsou si vědomi, že jedna chyba může rozhodnout. Teď dostala Boleslav logicky výhodu, vpředu postupuje Palát. Rouko! A škoda toho centru. Ale pořád ještě času dost. Čtyři minuty nastaví pan Reed Bossen, takže ještě 240 vteřin má mladá Boleslav na to, aby dokázala odstavit z cesty do základní skupiny poháru UEFA soupeře kalibru Olympiku Marseille. V tom druhém gólu Tajva, který teď vazuje, to vypadalo opravdu s mladou Boleslaví beznadějně, ale ona dokázala tak říkajíc stát z mrtvých a zaslouženě bojuje do posledních vteřin o postup a ještě o něm není zdaleka rozhodnuto v tuto chvíli. Dokonce Miroslav Miller zkouší něco podobného, jako teď tady v lize v neděli. Zlínský brankář zlámal. Věřme, že budou mít mladou boleslavští víc štěstí, protože z podobné situace dal Radim Holub Zlínu góla. Teď to nehrozí. Naopak, Radim Holub, centr! No. Nikdo ne, si
ještě dějí fotbalové zázraky, když se za nimi jde stoprocentně a zodpovědně. Rajnov ještě dotyče a Tomáš Sedláček definitivně uklidil míč za záda Cedrika Karasa. A teď je moment, který jsme zatím nemohli vidět. Bude to Mladá Boleslav, která nebude nikam pospíchat. Který zavinil penaltu, se teď pokouší napravit své předešlé zaváhání, dokonce si vykoledoval žlutou kartu. Červen. A protože byla druhá, tak musí Jaromír Šmerda, který fauloval dvakrát během kratičkého časového úseku, sledovat nervózně závěr zápasu mimo hrací plochu. A bude to asi poslední ostrý moment, který musí Mladá Boleslav ještě přežít, aby postoupila. U míče Nasry, byl tam také Pažian Jan a je teď na Miroslavu Millerovi a jeho spoluhráči, aby ubránili možná poslední standardku Marse v tomto zápase. Nasry, je to v pohodě. Za tu podle tohoto záběru to vypadá, že už brankář Karaso vytahoval ten míč po hlavice Rajnocha z brány, takže vlastně autorem gólu je Jan Rajnoch, ale to v tuhle chvíli není vůbec důležité. Důležité je, že Mladá Boleslav klepe na brány skupiny poháru UEFA a zvrátila neuvěřitelně nepříznivý fotbalový osud. Dvakrát prohrávala. 0-1, 1-2. Dlouho se hledala. Neměla správný rytmus, možná měla přílišný respekt a nakonec dokázala takřka nemožnou věc. Otočila výsledek, nasázela svému soupeři 4 góly. Konec, konec. Fantastická věc, co se Boleslavi podařila. Oni asi, já nevím, 4 hodiny nebo 20 před koncem, asi už to ani sami nedoufali. Šli si za tím svým cílem, bojovali o svou šanci. Marseille udělala pár chyb, který Boleslavičtí využili a zaslouženě postoupili. A je vidět, že Rudina Uhrinu má také velké a správné trenérské štěstí. Dušan Uhrin starší, já jsem to říkal na začátku, dokázal před 15 lety vyřadit Olympique Marseille, přestože tehdy to byl obrovský favorit a evropské jméno a teď se to samé podařilo jeho synovi. Ano, oni si tam možná ani tady v Boleslavi se ještě neuvědomili, jak velké mužstvo vyřadili. To jim asi dojde až za chvilku, nebo zítra, pozítří. Určitě ty ohlasy budou veliké, určitě budou veliké i v Evropě, protože vyřadit Olympique Marseille, to se jen tak málo komu. A co si o tom všem myslí sám Dušan Uhrin mladší? Pane Uhrine, zajímá mě nás teď jen pocity. No, je to krásný, věřil jsem v to, že postoupíme, abych pravdu řekl, věřil jsem v to, že dáme góly a postoupíme. Je to takové kouzlo rodiny Uhrinových porážet Olympique Marseille? Je to nádhera porazit takovýhle mužstvo, jako je Marseille, já jsem velice šťastný. Co jste si říkal po poločase, co jste říkal hráčům, věřili jste, že to půjde zvrátit? Já jsem věřil a vždycky věřím, že každý utkání jde zvrátit a povedlo se, to je to nádherné. Stejně tak jste posílal hráče, útočníky s tím, aby dali gól, povedlo se to, bylo to štěstí, nebo prostě Marseille už v té chvíli byl tak načatý, že jste s tím počítal? Já se nedomnívám, že to bylo štěstí, my jsme šli za každou cenu za vítězstvím a povedlo se nám to. Díky, ať se daří dál. Takže to byly první bezprostřední dojmy Dušana Uhrina mladšího. Teď sledujete děkovačku šťastných mladoboleslavských fotbalistů. Musíme jedním dechem dodat, že publikum bylo vynikající i za toho nepříznivého stavu neustále posluzovalo a vlastně i ono vyprovokovalo tý Mladé Boleslavy k tomu nečekanému, neuvěřitelnému, ale ve finále zaslouženému obratu. Naprosto beznadějné pozice.
Podíváme se na statistiky dnešního zápasu, pokud je máme už k dispozici. Ano, nakonec Mladá Boleslav jasně svého soupeře i přestřílela 11-4, ne, dokonce 17-7, pardon, na rohy to bylo vyrovnané. Klíč měla více pod kontrolou hostující Marseille, ale to není směrodatné číslo. To opravdu není rozhodující. Rozhodující pro celé utkání byla poslední 20 minutovka a tady byla Marseille na ruce. Je zajímavé, že v tom úvodním zápase mezinárodní sezony to měla Mladá Boleslav úplně naopak. Ona měla fantastickou 20 minutovku proti Valerence, kde ji vlastně smetla, zlikvidovala, a tady neuvěřitelnou závěrečnou 20 minutovku, která je ale o to cennější, že to bylo za stavu, kdy prohrávala s velice zkušeným soupeřem 1-2. Ano, já myslím, že tohle utkání je daleko cennější, protože to bylo, nechci říct mrtvý stání, ale to s takovýmhle vývojem skóre je hrozně těžké něco dělat. Důležité je to, co řekl Dušan Hurin, aby hráči i trenér a diváci nepřestali věřit, že to lze otočit, a ta důvěra je pak vynesla až k tomu, že to se skutečně stalo. Jisté v tuto chvíli jedno, že Mladou Boleslav čekají minimálně 4 kvalitní zápasy s atraktivním soupeři v základní skupině poháru UEFA. Ondřej Lípa doslova ukradl z klubka slavících hráčů prvního kluče, který se s vámi může podělit o své pocity. Rapoš, je se mnou Jaromír Čmerda. Miro, vy jste byl hráčem, který se nejvíce potkával s Ribérym. On neměl tolik prostoru, ale byl hodně aktivní. Jaké to bylo pro vás? Tak bylo to určitě těžké, vidět, že s balonem umí. Snažil jsem se ho co nejvíc, když se byla balon, co nejvíc eliminovat. Snad se to povedlo, když jsme postoupili. Tady patříte mezi hráči, kteří mají nejlepší fyzickou kondici tady v Boleslavi. Jaký byl Olympik jako soupeř, když to porovnáte s českými ligovými týmy, co se týkalo tady toho aspektu? Tak určitě byl, je to výborný manšaft, no byla to pořádná jízda, no a povedlo se. Na začátku druhého poločasu přišel další gól. Co, jak jste se v tu chvíli cítili? Tak byli jsme trošku dole, si myslím, ale řekli jsme si, že nemáme co ztratit, dali jsme do toho všechno, povedlo se. Takovéhle zápasy se nepovedou každý den, každý rok, možná a jednou za život. Cítíte to tak? Určitě, zatím to byl asi životní zápas pro každý z nás. Co ta boule na čele? Odkud jí máte? To nevím. Díky, gratulujeme. Ano, Jaromír Šmerda určitě v tuto chvíli zapomněl na to, že dostal červenou kartu a přijde o šanci zahrát si alespoň ten první zápas základní skupiny poháru UEFA, ale zase bude omilostněný jeho kolega, který hraje na pravém okraji obrany, Ševický. Tak výhodu má, že si ten zápas odstojí v letošní sezóně a že nemusí rok čekat. Ano, a Ondřej Lípa pokračuje v úspěšném lovu a vytáhl z klubka hráčů Radima Holuba. Radíme, s kapitánskou páskou jste přišel, dal jste důležitý gol. Jaké máte pocity? Je to skvělý, protože jakovéhle manšaft vyřadit. Ještě když jsme 2-1 prohrávali, člověk tomu moc nevěří, ale dali jsme kontaktní. A pak na 3-2 věřil jsem, že to tam nějak dotlačíme, a to se povedlo a to paráda. Vy jste znali toho soupeře z prvního utkání. Tady vám dal jeden gol na začátku první půle, druhý na začátku druhé. V tu chvíli věřili jste, že to ještě půjde zvrátit, takhle silný soupeř? No právě, báli jsme se, že už to nepůjde, protože oni tak hrajou na držení míče. Ale říkám, dneska jsme byli poučeni z toho Galatasaraye a nebáli jsme se hrát a to skvělý. V tom závěru to už byl drtivý tlak, především centry ze stran létali. Nebyl tohle právě ten moment, který měl přijít už na začátku prvního poločasu? Nebo tam si dával soupeř až příliš velký pozor? No to je těžký, tady už to prostě vyplynulo ze situace, že jsme si museli riskovat a i Míra šel dopředu a oni se jim bránili a prostě já myslím, že jsme vyhráli zaslouženě dneska. Děkuju a gratulujeme. Takže to byl zaskakující kapitán, který letos na podzim dává vele důležité góly z pohledu Mladé Boleslavy, i když ten postupový nakonec vykouzlil Jan Rajnoch, jak jsme viděli z toho opakovaného záběru, a je to úplně jedno, určitě si nebudou vzájemně vyčítat Tomáš Sedláček a Jan Rajnoch, komu ten gol bude připsaný. Ne, to určitě ne Honzovi Rajnochovi, to jen můžeme přát, protože tohle pozbuzení on sám potřeboval. Jednoznačně ten úvod zápasu nebyl ze strany Mladé Boleslavy, to jsme viděli a neustále to opakujeme, úplně ideální,
ale není to důležité. Důležité, jak se říká, že zajíci se počítají po honu, je to, co je na konci, a to je postup a výhra 4-2, neuvěřitelně cena. Ano, souhlasím, já jsem to tímhle chtěl zakončit. Nejdůležitější je vždycky konec ve všem. A my bychom měli ještě podotknout, že samozřejmě z tohoto místa držíme palce i všem třem zbývajícím českým zástupcům, které ten jejich boj o místo na slunci a další pokračování v poháru UEFA ještě čeká. Nejsložitější situaci má Slávia, ale jak jsme viděli dnes podvečer Mladé Boleslavi, nic není nemožné. Tak přejme si to. Boleslav opravdu dneska vyřadila veliké mužstvo a je to návod pro všechny ostatní. A to je sympatické konstatování, se kterým se s vámi z Mladé Boleslavy pro dnešek loučíme. Naschledanou. Naschledanou. Trenér Uhrin v obrat věřil, ale když jsme slyšeli Radima Holuba, tak ten příliš ne. Co vy? Tak já si myslím, že trenérovi Uhrinovi vyšlo perfektně střídání, ale jak se ve fotbalové hantýrce říká, že určitě Marek Kulič ty kluky z Francie utahal a Radim Holub prostě už potom slíznul takovou tu smetavu, že dával góly. Nicméně bych chtěl pogratulovat skutečně Mladé Boleslavi, že hrála až do konce a nakonec ty Francouze porazila takovým tím starým anglickým způsobem nakopávání balonu do výšky a vyhrávali hlavičkový souboje a prostě tím pádem postoupili. Opět se ukázalo, že hráči Mladé Boleslavi jsou zvyklí tvrdě pracovat v zápasech i v lize do poslední minuty. A teď se jim to vyplatilo. Jsou k tomu tak vedení a je to správné. Je to jeden z mála týmů v české lize, který takto hraje. No, jak říkám, jsou nabuzení, jsou velice dobře fyzicky na tom, jak jsem viděl, když ty kluky některý chytali už ke konci křeče, ale prostě tam už nebyla možnost střídání, vydali se ze všech sil a vlastně takhle vypadá pravý profesionální fotbal, že skutečně se bojí až do poslední minuty. Olympique Marseille dlouho takový profesorský výkon. Hráli opravdu dobře Francouzi, ale ten závěr nezvládli vůbec. Jak říkám, to je francouzská mentalita trošku. Tam já vidím osobně rozhodující moment zápasu, když tři Francouzi šli, já nevím, v kolikáté, asi 70. minutě na jednoho. To Ribéry. Ano, prostě už jsem tady ve studiu říkal, že prostě tenhle nedotáhnou to do konce. Už jsem viděl, jak zvolnili, jak už myslí na to, že už postoupili. A já z vlastní zkušenosti vím, že i za stavu 4-0, když vedete, se nechá ten zápas prohrát, protože to je prostě fotbal a fotbal se jde do 90. minuty, takže i z této strany bylo malinko podcenění. Na klíčové okamžiky zápasu se teď podívejme. Po velice aktivním začátku se Olympik ujal vedení ve 14. minutě. Niang obehrál takřka celou obranu a Maulida si už mohl zakončení vychutnat. Mladé Boleslavi se příliš nedařilo hrozit před brankou soupeře. Ve 34. minutě ale odcentroval Matějovský a Luboš Pecka hlavou vyrovnal na 1-1. Další odhodlání domácích ale zmrazil v 56. minutě Taivo, který se trefil z trestného kopu naprosto přesně. Miller se k tyči nedostal včas. 1-2. V chvíli to vypadalo, že je postup takřka ztracen, že v 61. minutě si dovolil velkou kulišárnu Kysela a Cezary fauloval. Rozhodčí Bose nařídil penaltu. Radim Holub, který chvíli předtím vysídal Kuliče, bezpečně proměnil a vyrovnal na 2-2. V 66. minutě hlavičkoval Holub do náruče golmana Karasa. Zleva centroval Palák. V 83. minutě odcentroval Rolko, Radim Holub míč hlavou jen lehce lízel a ten skončil v síti. Boleslav otočila skóre, v 83. minutě vedla 3-2. V
86. minutě se k lavici dostal Sedláček a mířil nad branku. Domácí hráli skvěle a tlačili soupeře. Už v nastaveném čase šel před branku Olympiku i golman Miller. A nakonec to byl Tomáš Sedláček, který dorazil míč do sítě, ovšem ještě předtím, jak ukázal zpomalený závěr. Teď bychom to ještě mohli vidět, hlavička Rajnoka už byla za brankovou čárou, golman Garaso zasáhl pozdě. Mladá Boleslav tedy porazila Olympique Marseille 4-2. Postoupila do skupiny poháru UEFA. A ty obrázky se hezky dívá. Moc hezky, hezky se objímali kluci, měli radost, já to přeju. Vy jste něco podobného zažívali s Bohemians v poháru UEFA, také i fanoušci dokázali v Dělíčku vytvořit bouřlivou atmosféru, jako třeba tady Mladé Boleslavy. Já vždycky v Dělíčku, tam se vešlo, já myslím, 14 000 lidí, normálně tam potom na ty finálové utkání v té UEFA, kdy jsme vlastně postoupili do semifinále, kde jsme vypadli s Anderlechtem, chodilo 17, 20 000 lidí, lidi tam byli na to polech někde, padaly ploty, ale mělo to obrovský náboj. Tady se viděli taky, že skutečně ty lidi těm klukům pomohli a vlastně vydrželi s nimi až do konce, do toho posledního, do ty poslední minuty, kdy postoupili. My se ještě blíže ukážeme dvě situace gólové. Jednu na straně Olympiku Marseille. Prohlédneme si ten první gól, který připravil Niang pro Maulidu a odvedl tam skvělou práci. Tady ta vlastně akce začala na levé straně, když Niang dostal dlouhý balón, postupoval s ním směrem k brankové čáře. Tady došlo k souboji, kdy Rolkor opravdu dostal tam nedůrazně do toho kluka, který i byl o hlavu menší. Dostal se mu za zády. A teď si všimněte jedny zajímavé věci, já už jsem to asi přešel. Prostě ten útočník se podíval na nabíhajícího hráče s číslem 13, že úplně volný a dál s přehledem gola. Skvělá práce Nianga. Útočníci a vůbec všichni hráči Olympiku s míčem umějí. To dokazovali poměrně dlouho. Umějí a právě teďko mě překvapilo, protože v těchto těch situacích ty útočníci doopravdy jsou sobci svým způsobem, že dokázali ještě přihrát do té finálové přihrávky, kde ten gól už prostě bylo nemožné nedat. Mladá Boleslav přehrála soupeře ze vzduchu, dala v podstatě, jestli se nemýlím, ano, 3 branky ze 4 dala hlavou. Ano. Na jednu z nich se ještě jednou podívejme, byl to ten gól Holuba. Měli tam ještě i šance, tady bych chtěl ukázat prostě, jakým úplně lehkým způsobem na 3 doteky, na 4 doteky se nechá dát gól hlavou, kdy Rolko postupoval úplně neatakován. Nakop balón, když to nabíhajícího, myslím, že to byl Holub, viděl, stačí malinko tečnout. Brankář nemá šanci. Velké chyby u Rany Olympiku. Začali prohrávat hlavičkový souboje a to se jim mstilo. Možná je také překvapení to, že hráči Mladé Boleslavy předčili soupeře v nasazení, hlavně na konci, asi i fyzicky, protože francouzská soutěž patří v tomto ohledu k nejnáročnějším v Evropě vůbec. Byl jsem překvapený, protože opravdu ty kluci jsou ostřílení a jsou zvyklí hrát takovýhle těžký zápasy každý víkend. Myslím si, že se ani jejich trenérovi nepovedlo střídání, že odvolal Ribéryho a vlastně v tu chvíli dal šanci těma dobroslavským hráčům, kteří vlastně se uvolnili o to jednoho bráničtýho hráče a skutečně se dostali do převahy. Tak skvělý úvod pro české kluby v odvetách prvního kola poháru UEFA. Teď nás čekají ještě zápasy Liberce v Bělehradu, Sparty doma z Hárcov Midlothian a pak samozřejmě i Slávě s Tottenhamem. Pojďme nejprve k Liberci. Tak Liberec to tam bude mít velice těžký, už jenom vzhledem k atmosféře, ale říkám zase, co to ukázalo, Mladá Boleslav může dokázat i Liberec, proč by nemohl postoupit. Tak vede v podstatě 2-0, takže ten má tu pozici daleko lepší. Daleko lepší. Sparta, něco podobného, ta navíc hraje doma. Tak
To byl velký hřích. Kdyby to skutečně tohle utkání pustila, tak by to asi málo do tady v té republice odpustil a nevím, co by se asi dělala Letný. A Slavia, ta jede asi v nejhorší pozici, samozřejmě do Londýna. No, tak to jsou Angličané, ti jsou nevyspytatelný, že jo, tam prostě... Možná navíc je i škoda to, že Tottenhamu se vůbec nedaří v domácí soutěži, že on určitě bude před fanoušky chtít odevzdat úplně to nejvíc a tak. Chce taky tu nepříznivou bilanci zlomit, takže asi Slávy určitě nepocení a půjde do toho naplno. No, hlavně, aby se jich slávisti nezalekli, protože angličtí hráči jsou vždycky před zápasem si vyndávají přední zuby, protože mají vymlácený skoro z těch osobních soubojů. Vypadá to hrozivě. Já myslím, že Slávy je zkušený mančev, že by se neměli zaleknout. Napověděli tyto zápasy, co máme za sebou v prvním kole, něco o českém klubovém fotbale? Jde zase nahoru? Tak jsou to prohárový zápasy, že jo, to jsou specifický, něco jiného je liga, která mnoho lidí u nás říká, že nemá úroveň, že se povede pár zápasů, ale je vidět, že když se doopravdy dají dohromady týmy, jako je Mladá Boleslav, je Liberec a ještě možná i Sparta, Slavie, že v pohárový Evropě jsme schopni uspět s naším fotbalem. Mm-hmm. Liberec, Mladou Boleslaví navíc v podstatě kralují české lize. Takže je vidět, že jsou konkurenceschopní i v Evropě. Určitě, já přijím to. Mm-hmm. Tak my ve 20.45 vám nabídneme přímý přenos ještě z utkání Sparty Praha s Heart of Midlothian. Pro tuto chvíli, Františku, já vám děkuji za to, že jste přišel do studia. Hezký večer. A za pár chvíl se s vámi budu těšit opět na shledanou.